No a to nemyslete takhle. Ne, tohle je to nejhezčí, dosáhnout toho cíle, jak si vlastně splnit si ho, to je krásný. No a pak přijde realizace těch snů, že jo, a ideálů. Podívejte, to si všimněte, Ivan Bartoš, to řeknete v nějakém pořadu nebo v těch žvanírnách politických, ahoj, a tam se hned objeví, Ježíš, ten mě zklamal. Je to tak? No a to je součást toho vstupu na ten veřejný svět, trh veřejnosti a média a to všechno okolo, takže to k tomu patří, no ale musí se to brát rutině, tak to vy snad zvládnete. A tak já si myslím, když se ozývají takovýhle hlasy převážně na těch Facebookách, no, že, to jo, ne, to... že ty lidi to tak nemůžou prožívat, protože já si pamatuju ty ikonky, ty obliče, někdo tam má králíčka, někdo tam má nějaký nesmysl, někdo tam nemá nic. A kdyby ten člověk skutečně fungoval, takže Ježíš, ten mě zklamal, je, to jsem nadšen, tak to by ty lidi vůbec nemohli pracovat. No ale já to mám taky, vy to nemáte. Já někoho vidím a rovnou mě leze na nervy, jenom ho vidím. No tak u některých lidí to mám podobně, no, ale tak jdu dál, jdu dál, že jo, on tam taky jde dál. Tak ne, ale to je takový přirozený lidský put a pak mě třeba ten člověk přesvědčí, že je lepší, nebo že toto. Jako, asi to, asi. Podívejte, že tam máte spoustu přátel, který znáte dlouho, to neznamená, že nebude jediný důvod, proč se konečně nerozejít, to se může stát. Ale já vám nechci dávat takový pesimismus, jak si dopředu. Já jenom tak pragmaticky bych si to tak otipnul, protože ten nápor na tu práci lidí, kteří jsou v politice, je obrovský. A je tam strašně silná negativní síla, že jo, pro spoustu lidí. Každý vaše rozhodnutí jiný, než jaký chtěli oni, z těch, co vás volili, obzvlášť, je bude přivádět k hysterickým záchvatům, že jste zklamali, zradili a nevím, co je to tlak na všechny ty lidi. No, že byste byli takový seskupení odolných lidí výjimečně, to asi se předpokládat nedá. Ne? No my jsme si to užili už v té kampani, těch tlaků jo. Bylo jako mnoho. A my máme na to jako tu nejlepší obranu, jo. A to je říct, co budeme dělat a pak to fakt dělat. A každý, kdo jako to sleduje a tak a najednou jako zjišťuje, že tak já mu to řeknu znova, podívej, my jsme tady takhle ti to řekli, že to takhle bude, že třeba s tím Babišem nepůjdem, že jo, a podobně. A když on je nějaký zklamaný, tak mě to mrzí, samozřejmě mě to by to mrzelo u jednoho stejně jak u 10 000 lidí, ale prostě to bylo tak jako maximum, co jsme mohli udělat. Jim to říct, jak to bude, až se to... Ne, ale tady všichni říkají tu budoucnost a spekulujou na ní, co když ve třetím pokusu, tak ho bude jmenovat tenhle. A dělají to teda taky hodně ty novináři, ale co si myslíte vy, že bude? Co se stane? No. No já jsem to zrovna včera popisoval v nějaký takový divný debatě, kdy největší informace, co tam zazněla, bylo, jaký bude dneska počasí. Jo, to byly nějaký události, tam jsme se bavili to. A tak teďkon se má prostě sejít ta sněmovna, má se volit předseda té sněmovny. Ano. A já mám zakázáno používat slovo lineární v tomhle tom, tak pojďme si říct, že já nevím, mě to říkali z nějakého používat. Ale ty věci se... Tak to si řekneme lineárně úplně. Ale pojďme to říct, že to prostě ty věci se dějí v průběhu nějakého času a vždycky, když je důležitý vědět, co se všechno může stát, ale když to nemůžete ovlivnit ani ano, to, jo, tak. Tak prostě tak se dostaneme do nějakého bodu. A ano. To znamená, že se, když dá duch Johna Silvera, nebo co tady znělo, jo, tak se sejdeme v té sněmovně v hojném počtu. Teď tam někdo jako představí ty kandidáty na toho předsedu té sněmovny. Teď to nějak ustanoví nebo neustanoví. Ne, dobře, no tak ona je to taková řečnická otázka. To tak v politice bývá, že nějak to padne a teď jde o to, jak se z toho vyleze. Padlo to blbě. Jo, myslíte? A dobře by bylo co? Kdyby tuším teda, co by bylo dobře. No tak ano. Kdo by měl být podle vás předsedou sněmovny Bartoš, že jo? Kdo by začalo by to 30% Piráti. Tak to bude třeba někdy. No, viděl jste německý Piráti, jak dopadli? No jo, no, tak měli smůlu. To bych tipnul, že jako... Měli smůlu. Ne, ona ta strana, to, co je součástí její sympatie, že je nová. Nezapomeňte, že v tom, že jste nový, je kus toho ideálu, že budete jiný. Jak se zjistí, že nejste jiný? Čímž to smrdí? Protože jste jenom lidi. No, tak to bude fakáč. Tak já sleduju ty vaše stránky, jak to máte přístupnost a tohle, jak tam píšete všechny ty, s kým se kdo sešel. Myslíte si, že to vydržíte celý to období? No, já doufám, že jo, protože jo. To je ta naše nejsilnější zbraň. Ale to je strašná zátěž. Je to těžký, já to tam nesmím. Dneska jsem se sešel s Frantou Prejloizu, nepotkal a teď to tam všechno psá. No, ono to takhle, jsou lidi, u kterých, i když se k ničemu moc, jako nic moc nestane, tak je dobrý si je tam napsat. Když vám zavolá takovej, já nevím. Ne, to chápu, já no, to tak je dobrý si tam napsat, že volal, protože to se druhý den dozvíte, že s ním děláte nějaký kšefty nebo koalice. A jsou věci, které by tam třeba nemusely být.
A taky jsou tam. Ale že prostě, to je agenda, že je to je agenda, strašný no, práce. Ale tak lepší je, tak oni ty politici třeba to, no, tak místo toho, aby se koukali na televizi, nebo si u té televize si pustím, tak se to tam položím a říkám, tak jsem se potkal. No já bych no, celý den pracujete no, a večer abyste psal, co jste celý den dělal. Oni tak akční nejsou, já bych se strašně rád potkával, ale to jeden může v úterý, druhý může příští týden ve čtvrtek, to je furt něco. A pak je tam ještě druhý problém, že některé věci není dobrý tam napsat někdy. Není, co? Není. No to je blbý, no. Já tam teda na tom budu ležet, jako. No, ona to je nuda, ale já když třeba zapisuju, tak si to vždycky užívám. Mně se strašně líbí ta kolonka, nakonec ty poskytnuté výhody, výhody a nabídnuté. Tam je tak káva, tam je káva a rohlík, koláč. Jo, a koláč, odplatou plnění programu. No, ale víte co, vy necháte jednu zkusku řeknou, tam byly asi jiný výhody, je napadne. No a takhle, prosím vás, tak... Ale halo, noviny, to nejsou ale, noviny, to se taky jmenuje. A... No, jsme se o tom bavili. Ale to, ale co je důležitý, a to já vždycky nevím, s kým nás kdo porovnává, jo? Jako o mě. Ne, já se vás na to ptám, nemusíte no, se nechat porovnávat. Já to chci vysvětlit. No. Děkuji, jak to vždycky říkají ty policie, děkuji za tuto otázku. Jo, to prosím vás nedělejte, my to vystříháváme. Ale tak o Bartošovi ještě před Pirátama, prostě si většinu věcí ty lidi dokážou najít na mém Facebooku, na těch našich fórech, kde se kdy hlasovalo. A my jsme vždycky si říkali, důležitý je, aby to, co děláme, byl ten nejsilnější hlas. To, co o nás se ty lidi dovědí, tak někdo má nějaký problémy, ať se mě zeptá. No a největší vlastně ta zbraní proti těm jako hejtrům a proti těm kampaním je být milej a vysvětlovat a vysvětlovat. Protože ten člověk si pak jako naběhne sám a my jsme předtím... Jak dlouho myslíte, že vydržíte být milej? A ono to je kontrol C, kontrol V, když si to takhle připravíte, jo, napíšete si, no. Víte, pletete se, protože to jsem ne, vysvětloval ale, zde, tak to není ani ale náročný. Není to tak, stačí říct. No. Ne, to je ohromný. Tak víte, odnaučte se první věc, to je, jak politici pořád oslavují tu svoji výhru. Jo, no. Oni jsme... to pořád opakují a mezi tím už ztrácejí zase tu přízeň, už jenom proto, že to furt opakují, protože ono to pak leze lidem na nervy. Ale vy jste takový mladý, že se vám to dá říct. Druhá věc je, jak jste na tom s autorskýma právama. To mě zajímá já jako autora. Tak... Já výborně jako autor, výborně. Ne, tak bylo... máte tu pověst, že vlastně vy byste chtěli dávat všem všechno zadarmo. Já jsem teďkon dokonce, já nevím, jestli to vyšlo, já jsem čekal, že to vyjde před volbama, psal panu Srstkovi do jeho knihy ano. Autorské právo pro Ředitele Dílie, autorské právo pro neprávníky, sáhodlouhý úvod, nevím, vyšlo to v nakladatelství Legis a... My prostě chceme modernizaci copyrightu, modernizace, autorského zákona. Myslíme si, že to probublalo někam úplně jinam, než mělo jako platit z telefonu, platit za firemní rádia v autě, že tam jedou tři lidi. Prostě to vždycky vysvětlovala i autorský svazy těm politikům, jak to má být správně. No tak my jsme teď ty politici, tak my budeme vysvětlovat těm politikům, jak to podle nás má být správně. Autor má za svoji práci dostat zaplaceno, na tom se nic nemění. A Piráti nikdy nechtěli nic znárodňovat, jenom Dobře. Nechtěli, jste takový prostě... květnatej politicky. Dobrý, mně stačí, že nejste jako přesvědčený o tom, že všechno zadarmo. Politický hipík, květnatý, nebo? Ne, že tak květnatě mluvíte dlouze, jako abyste to vysvětlil. To si neberte osobně. Já to neberu osobně, já to beru kvůli diváku. Jo, dobře. Protože oni chodí do lednice na záchod, jak na někdo mluví dlouho, tak je to nebaví. A druhá věc je, čili... Mně stačí, že nejste jaksi přesvědčený, že by se všechno, co někdo někde vytvoří, mělo dát komukoliv, kdo o to stojí. Ale teďko, vy jste řekli teda s Babišem, že do vlády nepůjdete. Jsme zpátky na politice. No. A s kým byste teda do vlády šli? My jsme mysleli, že ty strany, které moc nezískaly, získají víc, a my využijeme ten přirozený put těch politických stran jiných, což je ta moc a peníze. A my jsme apelovali na tu personální obměnu, ale... S kým byste šli? No tak ty partneři mohli být TOP 09, mohla být i třeba ODS, mohlo být ČSSD, bohužel jejich skóre. Čili jste jmenoval všechny ty, co lehli popelem. No, ale... Že s těma podívejte by to se, šlo. Podívejte se, my jsme říkali, v té politice jsou nějaký problematický lidi. V Praze to je pan Březina, ten po třech letech
Teď ten rezignoval sám. No jo, ale mandátu se ještě nevzdal. Ještě potřebujeme ten druhý kruček. Mandát je základ. Ale jsem říkal, tak nám prostě v té politice vadil v TOP 09 ten pan Kalousek. Tam je super velký množství schopných lidí. A teď je vidět, že už teda pana Kalouska tam ani jako moc nechtějí, i když on teda zase se... Jo, a v sociální demokracii prostě tak je pan Sobotka... Ne, tak ale o mrtvých jen dobře. Ne, ale tak kdyby ty strany získaly nějakou signifikantnější jako sílu... Já vím, kdyby. Obměnění... To nejde v politice. Takže s kým byste teď do toho šli teda? Do vlády? No teď to nejde s někým sestavit. A kdyby to šlo s někým sestavit, tak s kým byste to tak sestavili? No tak mně se tam líbí lidi v tom stanu, pan Farský, pan Rakušan, to jsou, do ní dělají tu digitalizaci té strany. Že byste byli tři ve vládě? Musíte řekl dva z jedné strany, hele. Jo, jsou prostě schopní lidi v tom. No tak dobře, tak jste tři, no to je na vládu jsou, málo. Podívejte se, kdyby ty strany teď stavily vládu, tak koho tam navrhnou? Tak tam chtějí zase pana Chovance. No tak ten u mě žádný kredit jako nemá. Ne, s kým byste chtějí to vy jako Piráti? Vy jste vyjmenoval tyhle tu partu, Topku, Socany. No jsou to všichni kromě SPD, já to udělám jednoduše, jsou to všichni kromě SPD, komunistů, ano, ano, a tam to nejde vymyslet, že jo, ty tam musí jako buď tak to SPD. Takzvaně s drobotinou, jo, ale to nejde, protože je to drobotina. Protože je to drobotina, no, to se špatně to dopadlo. No nešpatně, možná jste měli blbej odhad, ne? No nám to ale nevadí. No tak... My máme ty věřím. Priority, ten program, setkali jsme se už ze všema snad dokonce. A prostě bavíme se o tom, kde to je podobný a ty strany, mě to překvapilo před volbama. Nemyslím si, že kopírovali vyloženě od Pirátů, ale jisté podobnosti třeba v celých větách se v některých programech našly a my jsme to samozřejmě zkontrolovali. To je to kontrol, co je kontroluje. No a to je plagiátorství, ale jako, když to prosadí někdo jiný, já budu rád chodit do show a bude to super, ne, někdo to bude realizovat. No tak my teď budeme dohlížet na to, aby se to fakt stalo. To dohlížet, když říkáte, jak si to představujete? No to je normální. No my vždycky jsme třeba 3 roky na něčem pracovali a pak jsme normálně o tom 3 minuty mohli mluvit třeba v České televizi. Jo a teď my můžeme prakticky, ne, že bych zavolal do Krauze, šel jsem do Krauze. No můžeme zavolal vám tady otevřít okýnko Pirátů. To by šlo. Se dohodneme, za jakých podmínek. Já to dám do toho registru, nabídnu té výhody, okénko. Zítra nám dá 7 minut. Dobře. Ne, ale teď prostě ta věc je taková, že ty strany si jako docela kryly záda, když někdo něco sliboval a pak to nebude dělat a ten zákon, který navrh prostě bude mít zadní vrátka a budou tam přílepky, no tak prostě já jsem velmi rád, že večer v hlavním zpravodajství může přijít předseda Pirátů a prostě říct, tak podívejte se, my jsme tam celý den s nima jednali a tam je takovýhle průšvih. Jako a to se, odevřít to vlastně. Odevřít to a prostě, protože ty politici si vždycky měřejí ty, co píšou na monitoře. Kolik to má lajků, jo? Tak oni jsou citliví na to, když ty lidi jsou zklamá, když řada lidí je pak víc zklamaná. Politici sledují svoji sledovanost, no? A lajky. Ty jsou v té ideálně. No, nicméně, a vaše paní, to je vaše opora, že jo? Ona vám pomáhá, podporuje vás. Ona je taky v Pirátech, že jo? No, ona je to v republikovém výboru. Nehrozí půjč od manželky? Jako na předsední... Och, to by bylo hezké. Že bychom si to prohodili. Vás napadlo až teď? Ne, my jsme se, jako ty představy, že máme tu kapitánku Pirátku, ale ona se angažuje v republikovém výboru a u nás jako ty lidi nejsou tak ambiciozní, že by se rvali na ty... Počkejte, to takhle není, to je, uvidíte, prostě, jaký jsou to je poznaná lidi. Nutnost. Jo, ještě uvidíte, jo. Jaký jsou vás lidi. Vy máte pocit, že máte sami zlatíčka teďko, že jo? Nejlepší bylo, když jsme zakládali Pirátskou stranu, to bylo na příjezdovce do Prahy, protože Moraváci nechtěli založit něco tak ušlechtilého, jako je Česká Pirátská. Moravskou Pirátskou, ne. Nechtěli založit v Praze, takže to bylo v takovém tom motorestu před Prahou, aby nemuseli překročit. No, to ponižuje až do Prahy, A teď jsme se tam Brně by to šlo. Teď jsme se tam setkali z té republiky, všichni na začátku, bylo fakt je to už 8, skoro 9 let. A teď, jak jsme to vzniklo, ta strana, takhle spontánně, tak každý byl buď to někde předseda, nebo někde jinde místo předseda. Páč nás bylo asi 40, že okraju 14, jo. Teď to potřebovalo to republikový vedení, no. Takže všichni byli malejma šéfama, ale nebo velkýma šéfama malých kousků. No, a nikdo překvapivě nechtěl být pokladník a to jsem si myslel, že je taková jako ta nejlepší pozice. To se teď výrazně změní. Já si taky myslím. Pokladník ten může dostat až 10 let nepodmíněně na závěr. A oni hodně utíkají za hranice, že no. A tak jo, se... pak je nedostupný takzvaně a pak se neví, kde je. A... Což mě připomíná, že dneska místo předsedovi Pikalo jsme se nemohli celý den dovolat a byl jsem trošku nervózní. No. Ale a on možná... dostal na starosti prachy? Ne, ale podle mě si spíš nechal telefon ve sněmovně. To uvidíte zítra. No, doufám, že tam zítra možná tam bude telefon a nebudou tam prachy.
A to byl on. To byl on. To byl on. Mhm. Tohle to je matka prince. To je má matka. A matka? To je jenom matka. Matka Ludmila. Ta chlastá trošku kvůli... Přesně tak. Co má za mama Mánka? Je úplně zoufala, protože její syn zmizel přes noc a neví, kde je. A to jí tak vynervovalo? Ano, protože je na něj dost fixovaná. To je fixovaná, není na to moc zvyklá. A tohle je... Tohle je rytíř Leonardo Hudrova z Drtěnic. To je... No. Prosím tě, a kde ty tyhle Hudrova z Drtěnic, Dudrodupa, tak... Kam na to jako choď? Nebo seš jinak úplně ready? Cítíš se dobře? Četl jsi někdy nějakou pohádku, tam jsou? No, tam jsou různý ne, názvy. Tak mě to jenom zaujalo. Ne, tak promiň, ty jsi neřekl vůbec nic tady o Leonardovi. Tohle by měl ve filmu hrát Ondra Vetchý, mm-hmm. se kterým jsme taky načetli tu audioknihu Prince Mamánka. Ano. Ne? No, tak tohle je ten Hudroval. To je takovej nájemný rytíř, který se s ničím moc nemaže. A tady tohle rytíře dostane ten princ rozmazlený jako průvodce na takovou cestu do světa. A ten princ... Tohle... Kopretina? To se jmenuje jenom Kopretina? To je jenom Kopretina. O tom mě přijde nějaký blbý, ne? Ta nemá název. A proč to třeba není Pokopretina? Může být, jestli chceš, protože nemá název. Takže pokud chceš dát... Ta je volná zatím. Ano, ta je úplně volná. Tak by může to mohla být Kopretina. Kropetina. Ano, mohla by být. No, ale, no a tohle? Tohle je Černý rytíř. Tohle je Černý rytíř. Uh-huh. To je taková klasická postava vlastně. Jo. To jsem tak řekl, jako. Já jsem si všiml. Se tak v pohádkách objevuje. Klasický Černý rytíř. No a to je všechno? Ne. Tohle... A máme Gizelpu a Hvizdule. Gizelda a Hvizdule. To jsou dvě čarodejnice. Mhm. Uh-huh. Který vlastně takovou špeluňku... Jsou čarodějnice. To jsou čarodějnice, no. Který mm-hmm. zároveň připraví tomu princovi poměrně nepěkný chvilky. Jo, čili, a teďko jenom stručně tu linku, abys to neprozradil, nebo to, ale Mamánek je doma Mamánek. Mamánek je Mamánek a chce královat za každou cenu a táta se toho dost děsí, jeho otec král, a tak vymyslí takový plán, že ho uspí a zabalí ho do koberce a odveze ho 3 dny cesty na koni pryč. Někam. Teda 3 dny cesty pěšky, na koni je to přes noc a tam ho... Takhle, ta vzdálenost je zhruba 3 dny pěšky, ale ono tam odveze na koni. Přesně, ano, to jsem přesně. Čili je to něco kolem 12 kilometrů asi. Zhruba tak. Každopádně někam do lesa, kde on v životě nebyl. Byl. A tam dostane tady ten princ, jako průvodce právě toho rytíře Hudrovala z Drtěnic, nájemného rytíře, který má za úkol ho doprovodit na takovou cestu do světa, aby dospěl aby konečně dospěl, ten princ. A probral se a mohl být král. Tak, a mohl být král. A o tom vlastně... A o tom, pak, o tom to dobrodružství je. Toho prince je celá... A já tam budu Mamánka si dávat, no? A měli seroše od nich. Běžíte ještě? Jsme furt u soudu, vyhráváme. Ne, jestli běží ten web s těma seriály. Já si myslím, že ty seriály už neběží. Vy myslíte, nebo ne? Já si myslím, že to neběží. Já nevím, můžeme se podívat. Jo, my jsme si museli vypnout telefony. Já nevím, jestli to běží, ale ten, že jo, ten princip samozřejmě jako k tomu dostat to k soudu a ukázat, že není dobrý, když nějaký liberecký 15-letý kluk má platit 10 milionů, tak tam jsme jako dostali jsme to k tomu soudu, zviditelně jsme ten problém, tak uvidíme, no, jak to dopadne. Už se to táhne 4 roky a... Já vím, no. No. Ne, tak promiň. Já no, jenom, dobrý. Že... Kdyby to bylo náhodou večer na webu, no tak jako za to nikdo nemůže, no. Ale takže, a teď jezdíš sám s takovým pořadem, který je vlastně audiovizuální trošku. Přesně tak, já mám 2 pořady, jeden se jmenuje Seznamme se a tam jsem taky teďka sám s klavírem. A pod titulem toho pořadu je, jak by to vypadalo, kdyby muži při seznamování říkali pravdu. A já tam... Čili to je drasťák vlastně. Je to komedie spíš. Komedie, jo. Je to komedie. No. A... To se na to musím přijít podívat, jak ty si tohle představuješ, tenhle ten svět. Při. A to ale to už je vyprodaný, ty 3 koncerty, které mi ještě zbývá. A chodí na to nějaký chlapi taky? Chodí jo. Určitě, ano. Chlapi i ženský. A takový další program nebo pořad koncertní, který chystám, tak ten se právě jmenuje Jan Budař a piano. A bude audiovizuálně, máš pravdu? Protože tam budu, chci mít i projekce zadní, tedy projekce. Ty jsou většinou zadní. Takže... Já jsem právě no. se tě chtěl zeptat, přední projekce nevýhodná, protože nejseš vidět, že? Přesně tak, budou zadní. Protože seš ty potom ten zadní a... Budou zadní.
No a kdybys hrál na piano a tady pan kolega Bartoš by tě doprovázel. Pan kolega Bartoš má teď jinou práci, jo? No a ono jí nebude tolik, ale... Oni tam chodí ty starý jenom v úterý a ve středu, nebo jak, že jo? No, tak to máš 3 dny v týdnu jenom na to a pak víkend komplet. Já jsem chtěl ještě, když už jsem tady, no. Tak takovýhle sestavě nečekaný, co jsem rád, protože... Pro mě teda jo. No pro tebe, no my, co máme děti, tak víme, jak to chodí. Aha. Ale děti jako dobře. A teďko druhá věc, no. Je, jak bys jim vysvětlil, co to volej? No ono by se to tak hezky stalo, jako hezká věc, že ta kampaň těch politiků by se zásadně musela proměnit, aby tomu vlastně děti těm rozuměli. Jejich řečem rozuměli i děti. Což by mělo jenom pozitivní tak výsledky. Máme 80%. To jsem chtěl říct, no tak vy myslíte, že děti... To je jediná politická strana, která si může kupovat reklamní předměty v hračkářství, jo? No, vy myslíte, že... Vy myslíte, že děti by měly takovou sympatii k Pirátu? Tak ty studentské volby to třeba ukazovaly, ale tak a teď a ty děti, možný. Teda děti dle vaší definice byly do 18 let, no, nebo jsme se bavili, pak už vlastně dospělí. Hele, já si to... Jo, ale pozor, si... ona by se hned objevila strana no Kačera, jasný. Donalda a takovýhle. No. Jako lidi by si... Ne... No to by bylo hlavně, ty kampaně by byly ve více verzích, že jo. No to by byly kreslený v kampaně. Ale já si myslím, že ono by to ani zas tak lehký jako nebylo, jo. Protože když jsme se koukali, jak se ty politické strany, ty standardní, jak se říká, rozhodli, že oslovějí ty jako mladý a na ty pokusy, jak se to jako celý mělo stát, jo. Kdy teda prostě byly vtipný třeba, což bylo bolestný někdy, jo. A nebo že teda už začnou, nebo že třeba začnou používat ty Twittery, jo, a ty facebooky a tak, tak prostě jako to, samozřejmě někdo to udělal profesionálně, některý to jako... Já vím, ale oni ty strany, to by se muselo celý předělat. Jsi tady byl nějaký znuděnej z toho, vi? Ne, já to nenekuju, primárně jsem neřekl ne. Politicky. Ale neumím si představit, jak přijde mimino k volbám a řekne, já volím Lidovečky, nebo... Já si to představit umím. Jo? No jasně, úplně jednoduše. Prosím tě. No tak normálně, no. To je vidět, že nemáš děti ještě, no. Protože děti jako chtějí tam mít... Takže ty bys zkrátka nebyl pro, aby to tak bylo. No tak možná, jo. Takhle, mý děti jsou starší než já, mě je to jedno. Ale na druhou stranu myslím si, že když tam není ta horní hranice, dolní by byla? No dolní by nebyla, až budou chtít. Takže od nuly. No, už vidím, jak brečí a háže a oni říkají, a ty chceš Jaroušku? A ten dělá takhle, on chce volit. Já to měl s tetou, hele, já musel domů hlásit, že se mám dobře a ta stála u mě takhle, že jo. A máma říkala, jak se má já dobře. Já měl jiný dětství než ty, no. Chápu. No, jsi asi nějaký krátký dětství, ne? Jako jenom frnka pohoda. Ne, já měl podobný, stejný. Já měl den za dnem, jako odmakaný. Já měl taky takový. No, takže proto se tam trošku bojím, protože si představuju tyhle nátlaky. Toho se vůbec nebojím. Ne. No a tak myslíš si, že to je světový nápad? No tak zatím jsem se nesetkal s tou myšlenkou. Ale vím, že jsem předběhl dobu tak o 300 let. Já si to uvědomuji. Minimálně, no, asi tak. Přibližně. To by bylo samozřejmě skvělý, protože to by bylo první politická strana. My se vám teda ozveme oba nějak, no. No už jsme tady domluvili řadu biznisů, že? My máme spoustu takových osvětových programů pro děti, jak by děti mohly vhlednout do politiky, takový vhled dětí do politiky, ale takový pozitivní, jako konstruktivní. S Honzou jsme tam dělali, on k tomu má takový světový nápad. No cekni a jdeš z projektu ven, hele. Tak uvidíme, jak se chytne mamánek a pak si když tak dáme vědět, jo? Dobře. No a... No a já na ten svůj Facebook, jo, soukromý politický zdůrazním. Na politický? Ať ho rozhodně mamánka. Ne, na politický. Kdo nezdílí a nenahrává na nějaký úložiště. Ne, aby, na politický na ten ne, film, na politický to nedávej. Já mám ten sam, já nemám žádný extra, já mám jeden. Na něco tvýho hosta. Ten svět, jo. Jsi taky bavil. Ten svět. Já jo, no. Ten svět, když člověk prostě žije společensky, je nějaký aktivní, ten je daleko složitější než ta politika. Jo, co jsi smyslel, ty? Ta politika je pomalá.
Ta politika je pomalá, to se furt opakujou ty věci, aby to každý si zapamatoval a věděl, na čem je. To já si myslím, že my jsme doporučili našim poslancům zvoleným, ať si nechají třeba nějaký částečný mini úvazek, třeba oni jsou učitelé, že jo, nebo dělají pro nějaký firmy, aby tam nezblbli. Takže my jsme jako nastavili tuhle tu obranu, jako, že se staví jednou na týden, že... na hodinu v práci, aby no, třeba vede nějaký kroužek, nebo je to, nebo je to pedagog, který učí na vysoké škole, nebo já nevím. Jo, takže je dobrý jako nebejt jenom v té sněmovně, kde se nikdo s nikým nepotká, ale prostě taky jako něco dělat prostě civilního. To hodně pomáhá, no. No já si myslím, že tomu není úniku, bohužel. Tak uvidíme. Já držím palce. Ale to jsou rychlí šípy zatím. Ale skončí to jako masakrálně, no. Ale teď mu to nebudeme říkat, protože mu nebudeme kazit jako... To je euforku. No, a je to hezký, že uspěli. Úspěch se musí v Česku slavit, protože tady mají lidi dělat z výhry jako zločin a z prohry hrdinství. My vám gratulujeme oba. Ty taky. Projekt. Přejeme vám tady s Honzou Budařem všechno nejlepší. Byste nedopadli jako jeho slavná postava Mamánek. A jak to bude, jak to bude, no. My si pak užijeme takový to v té hospodě, co jsme říkali, no. Ne, tak jsou dobrý, ne? No, jako co myslíš teď? Jako politi- jako že se dostali do parlamentu. Že se tam dostali. No, no tak to je... úspěch, no, je. No, to je úspěch. Mamánek bude mít taky úspěch. To už je bestseller teď. Zítra. Tak to je pecka. Je. On je vyprodaný ještě než se začalo. Podle těch objednávek, víš? Podle těch objednávek. Mm, je to velký. Je to velký. Mm, mám z toho radost. To je dneska gauč plný úspěšný. A další čeká. Dneska jsem přijal úplatek 1 milion. A když to zapíše, tak je to regulérní. Dárkový poukaz. No ta... Já teda se saunou mám trošku problém. A jaký? On tam třeba chcípne, hlavně, aby se tam dostal. Ale mě tam je vedro. Znáte to? To? Tak v sauně bývá, no. No, a mě je zle, když je mě vedro. Jo. Vám je vedro i tady, když jste přišel tak nalehko, ne? Tak vy jste v saunovacím trošku. No. No a teď bysme, a co je tady? Tam je kilt saunovací. Co tam je? To až pojete do té sauny, tak se oblečete takový kilt, jako mám já. Kilt? Takový kilt. Kilt? Aha, já slyšel kilt, já myslím. Tak to je jedna část, druhá věc je, jak to teď vypadá, ty pořád měníš ty svoje kapely, měl jsi Elišku kapelu, nebo jak se to jmenovalo? Eliščin Band. Eliščin no, Band, to si no, zase zrušil, teďko už je to jenom... No tak já mám pořád tu kapelu jako kdyby formálně, ale v tuto chvíli koncertuju sám, jenom sám. S klavírem. Jo, jo, jo. No čili to je Budař Band. To není ani band. To není ani prostě band, to je Budař Piano. Jan Budař a Piano, přesně tak. Hmm, byste mohli vystupovat spolu, hra na harmoniku. Nechal se s někdy doprovat, to je divný spojení, piano a harmonika není častý, že jo? Ne, to tak to nevím, ale já jsem měl kapelu celou, tak já jsem se nechal doprovázet určitě. No to vím, ne, ale piano, ty hraješ na piano. Na piano. No, že bych hrál na piano, bych hrál na tu, na akordeon. Na varhany, takže my jsme si dali tu... On by šlehnul nějaký písničky ze světa. Vidíš, jako práva, že by sehnal. Oni mají, že to jsou ty písničky, ne, co jsou pro všechny. Na to hrát ty věci přece práva nepotřebujeme, že jo? To si můžeme zahrát. No, oni ne, oni můžou hrát. To si můžeme zahrát. Oni nebo my? Nebo oni, oni. Jo, oni, no. Tak já nevím, tak co pak scháníte práva, když si chcete zahrát Beatles jen tak? Ve dvou? Doma? Pro radost, ano. No, zavolám Paul McCartney, můj no, no, ale tak na to se právě... Proto se ptám, jak to děláte vy, bo já bych to tady potom mohl udělat taky, že bych udělal takovou svoji poslední show saunovou ceremonii vlastně. To si vyzkoušíte dneska, nebojte. No, no, ale tak tohle to je ono. to je přesně ono. To je ono. A vy jste v tom mistr světa? Teďka no. Zrovna momentálně tenhle rok, jo, no. Jo, kolik vás tam bylo?
32 vlastně z těch kvalifikačních utkání, vždycky v každé kvalifikaci přijdou jeden až tři lidi, podle toho, jak velký to obsazení v té dané zemi je. A jak jsme my na tom? My jsme měli teďka dva a já jsem se kvalifikoval už z minulého roku, protože minulý rok jsem skončil v top trojce, takže jsem... A v čem byste jako dobrý? Jako, dá se to popsat vůbec? Nebo celkově jenom? No, tak já si myslím, že jakoby dokážu zkombinovat ty věci dohromady. Jakoby, že tu muziku s tím, no a to... s těma emocema, který vlastně chci vytvořit při tom ceremoniále, a zároveň mávací techniku. Mám... Mávací techniku, jo. No. To je to s těma ručníkama? To je to s těma ručníkama, přesně tak. Já dělám taky, když jdu ze sprchy. To mi můžete ukázat tady potom. Máme tady připravený ručník. To vám ukážu hned, když jdu ze sprchy. Tady jako sprcha, tamhle jako ručník, jo. No. A dělám to takhle, když to dopadne na nějak, to tam nechám, a když ne, to tam taky nechám. A vy se s tím nejdřív neutřete? Utřu. A potom? Jo, potom. To dělám hezky, ne? Já vás to naučím trochu jinak. Jo. Dneska. Ne, a počkejte. Dobře, a to děláte s dvěma ručníkama, jo? S jedním nebo se dvěma, záleží na tom, jak se to hodí do té části toho ceremoniálu. Jak se to hodí? No. No, a vy jste zvyklý na to, že tam přijdete do sauny jako s těma lidma, mm-hmm, na začátku, když tam vejdou oni, nebo... Oni už tam jsou, když já tam Oni vtázím. Už jsou nahřátý, jako. Tak. Vy přijdete, uděláte to vystoupení, zase odejdete a oni se hřejou dál, jako, nebo? To záleží na nich, jak chtějí. Chtěj. Pokud jim to bylo málo, což některým bývá, některý jsou asbestiáci, takže... On taky zůstanou... třeba je zcepenělej, takže nemůže odejít. Nebo. No a... Nebo se mu to tak líbilo, že tam chce zůstat ještě chvíli. A jak dlouho to trvá, to vystoupení? 10 až 15 minut. A kolik vy děláte za den? Záleží na tom, jakoby, jakou mám směnu, ale 5 až maximálně 10. 10? No, ale to je naprosto výjimečný. No 10, to je nezdravý, ne? Já nevím, jestli je to nezdravý, nikdo ještě, nebo nejsem si jistý, jestli někdo udělal ještě studii na to, jestli 10 ceremoniálů. Ten, co jich dělal, zemřel. No tak myslíte si, že to je zdravý 10krát za den si dá takový horko a z toho nechat? Já nevím, já cítím jakoby velký vyčerpání třeba po tím desátým, ale ne, jakoby za třeba... Tak nepotřebujete studii, když cítíte vyčerpání. Celý 6 let jsem nebyl nemocnej, takže... No protože ta nemoc vás vidí a rovnou se vyhne. ten je prostě u něj se podělá sám. Jo? Ne, to je nezdravý, to je jasný, na to ten organismus není dělaný, že jo. Takže když třeba jedno dostanete český lova, tak už toho necháte, jo. To není mistrovství světa. Ale teď si představte. Jako mistrovství republiky, jakže Oscara. No ne, Oscar je trošku. Ale jste mistr světa, vy budete cvičit a pak skončíte druhý. No. Když to, když nebudete cvičit, jak si řeknete, letos jsem to odfláknu. No, tak hlavně úroveň i těch ostatních saunamistů se každým rokem zvětšuje, takže člověk musí trénovat jakoby pořád, aby zvyšoval tu svoji úroveň. A ještě si myslím, že to není ani zdaleka na vrcholu, na kterém by to jakoby mohlo být. Já myslím, že je to na vrcholu. Ale musíme končit, protože Budaš je nervózní u piana, on bude hrát písničku. Co na to potřebujou oni, aby to na vás působilo jak si věrohodně? Vy chcete, aby oni byli ty zákazníci? No jako no. No, abyste mohl dobře mávat a dělat to, jak jste zvyklí. Jo, no. My tady dáme semle, ten paravan. Když semka postavíme dvě židličky, nebo... Jaký židličky? Dvě židličky, aby jsme simulovali jako lavici v sauně. Jo. No tak pojďte, pánové. A... Tohle má mít někdo? To je na to polejvání. Můžem si to simulovat, no. Když bude... Tak chcete, aby jsme si tohle simulovali? Tak, teďko si dáme židličky, potřebujeme? No, potřebujeme dvě židličky, aby to simulovalo. Tak nám dejte semhle dvě židličky. Já nevím, proč tady máme paravan, jako. Vy nemáte to, tak vám dám ale kroksy. Si můžete vzít to, tadyhle někam dáme, tohle dám pryč, tady to je debilní, to se tu plete.
No, vy máte kroxy jako, je to jako. No.